Jako jestli ta noha má napřed nebo hodně. Že je krásně nemotorná. Už je taková, že je šikoukává. No, ona k tomu přistupuje, ale nějak to dopadne. Mám jak myslí hlavou dolů z provazu. No. Teď si hraje kolo kolo. On gáme jak žužbá větičku. Jo. No, do něj už jsem to hlídal. No jo, jsi pořád taková... Ale teda fakt má ty mojiny nohy, dlouhý nohy. Jenomže Gaju moc se měla štuba. Že dostala větví po hlavě, ona je hrozná dramatička. Já jsem právě tě hledala, kde, aby jsme řekli, kde je schovaný. Tak mana. Je mi tam nějaká?
Thank you.